Disco příběh. Krásný večer vám všem. Kdo mě neznáte, tak jsem rád Disco příběhu a rád bych vám tady něco o tom trošičku pověděl. Když jsme natáčeli, tak tohle byla kočka, které jsem sníl v pondělí. Já se omlouvám, původně jsem říkal, že tuto jsem měl v pondělí, ale scénarista to upravil, takže to jsem opravdu jenom sníl. O této jsem sníl v úterý. Pokud by to někoho zajímalo, tak o této kočce jsem sníl pravidelně ve středu. O této kočce jsem sníl pravidelně ve čtvrtek. A to jsi mi slibovala lásku na celý život. No, zda. Tak tu mám ve středu večer. Tady je kočka, které se věnují, nebo které jsem sníl každý pátek. O této kočce jsem přemýšlel každou sobotu. A neděle je sváteční. Takže v neděli ráno to bylo o této kočce a večer o tady této. No a pokud vás to zajímá, jak to bylo vlastně dál v tom Disco příběhu, tak se koukněte na příjemnou zábavu.
příběh.